Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, jsem Šubrejka a dneska to už je videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme úplně totálně zbrusunovou asi sérii. Jde v podstatě o to, že tato mapa se jmenuje přežívání na toxickém moři a pokud si pamatujete, tak už něco takového podobného jsem už jednou točil. Akorát to byla mapa pro klasický Minecraft, to je mapa pro Bedrock verzi a v podstatě si můžete všimnout, že tady máme daleko, ale daleko více ostrovů, jako tamhle, tady úplně na druhé straně, tamhle taky jsou ostrovy nějaký jiný. Je to tady daleko víc rozsáhlejší, než to bylo tam v té verzi, což se mi musím říct daleko víc líbí a docela jsem zvědavý, co tady všechno najdem, co nějaký tajnosti a všechno možný. Jsem na to hodně zvědavej, takže lidi, pokud se vám bude tohoto videjko líbit, tak samozřejmě hoďte like a pokud chcete pokračování, tak prostě když tady bude lidi 1000 lajků, tak na 100% natočíme pokračování a bude to parádička, budeme se mít takovou menší novou sérii. Nicméně, abyste teda věděli o co go, tak v podstatě si můžete teda všimnout, že kolem nás je prostě toxická voda. Ono si, co si budem, já si myslím, že ona to je jenom přetexturovaná láva, ale jo, počkej, schválně to zkusíme, jo. Instantně prostě začnete prostě hořet. Jo, super. Takže jo, když se tě tý vody dotknete, tak prostě instantně umřete. Až teď jsem umřel, dobrý. Ok, no a dal jsem si rebirth a... Dobrý, takže v podstatě takhle to jakoby bude fungovat. My se nesmíme dotknout prostě ty toxické vody a musíme se dostat na všechny ostrovy a prostě dokončit tu mapu. Jsem o to hodně zvědavej, jdeme se o to lidi pořádně vrhnout. Máme tady nějakou tu čestku, kde teda máme samozřejmě kamenný meč, máme tady nějaký brnění na sebe, co si můžeme dát, toto můžeme vypnout. A postel si můžeme dát někam, no přemýšlím, kam si dáme postel, asi zatím asi položím jenom sem, kdyby náhodou, a asi tak. Dobrý, jdeme se to vrnout, toto potom třeba můžeme zničit, tady to třeba tady s tou mapou to můžeme zničit taky, když čím to tady sakra je. A jdeme teda prozkoumávat, hlavně co chci říct, tak tady dole pod náma evidentně bude asi nějaká kejvka, protože jsem celou dobu, co tady jsem, tak neustále slyším jenom zvuky skeletonů, zvuky pavouků a je to docela otravý, abych se přiznal, takže doufám, že teda, jo možná to bude tady. Možná tady bude nějaká ta kejvka lidi, hele, schválně, ne, není jej kejvka, ale to kejvka jako není, ale prostě něco pod náma je, já to tady celou dobu slyším, takže na 100% tady něco pod náma bude. No, ok, hele, jdeme teda umdáčku zjistit, co máme na tom vedlejším ostrově, jo, to by mě celkem zajímalo, co tady třeba například bude, hele, schválně to zkusíme zjistit, tady přes nějaký ten menší parkour, čau prasátka, jak se máte, nevidím tady zatím jakoby plus minus nic, tamhle nahoře to je obsidian, to vypadá jako kdyby to tohoto byla nějaká sopka, ty kráso, vypadá to docela zajímavě, jako jak ty takhle uspůsobený, ale ukažte to. Ještě vejš, ještě, aha jo, takže je tady láva, jasný, toxická láva a tamhle vzadu třeba máte prostě nějaký ostrůvek prostě s nějakou chatrčí, jo. Tamhle taky ostrůvek, na ten bychom se možná mohli podívat jako první, protože vypadá, že je asi nejblíž. Takže jo, asi tak. Dobrý, musíme teda na začátek samozřejmě sebrat nějaký věci. Počkej, tady máme něco. Ojojojojoj, počkej, co to tady máme? To je jako nějaký dungeon nebo co? Hej, vůbec jako reálně nevím, co to sakra je? Jo, teď už máme teda skeletony. Já třeba, aha, máme tady spawner, jasně. To není vůbec dobrý. Nevěstí to nic dobrého, alespoň jsem získal teda, získal jsem aspoň luk s šípem. Který teda následovně teda můžeme potom teda použít nějaké, třeba jdu tady schválně to tady nějak projít, aby jsme třeba blazové do hajzlu lidi a já nemám nemám hunger do hajzlu, takže měl bych se asi odsud někam dostat, počkej, tam něco je, on tam tamhle něco je lidi, počkej, tam bychom se mohli ještě kouknout, čau hoši, já jdu prostě dál, kejvka,
OK, tak to beru lidi, to beru, hned na začátek tady máme na sobě diamantový armor a máme diamantový meč. Jestli umřem, tak jsme totálně v hajzlu, ale já věřím tomu, že to dáme. Čus hoši, mějte se. Prostě to je takový, jakoby, mně to přijde, že tady to dělali v takovém tom stylu, že tohle je takový nějaký hlavolam a my jsme se prostě měli dostat k tomu pokladu. Takže paráda, máme první věc, co jsme měli jako na začátek takhle získat. Super, dobrý, teďko už momentálně pro mě teda jediný je, že teda bychom se teda měli dostat nějak zpátky. A to teda, konkrétně teda, teďko nevím, jak to uděláme. Já bych možná mohl tady zničit tohoto. Děkuji. Dřevo tam nějaký máme, já bych možná mohl zničit tento jungle dřevo, že? To bychom možná mohli zničit, abychom si teda udělali nějaký prvotní nástroje a abychom teda mohli teda pomalu ale jistě tady začít přežívat. Takže to by mohlo potom nějak vyjít, hele šup, to mi samozřejmě dej všechno. Pomalu všechno dej zrubem. Ten krafták tam máme, takže to je taky fajn. A je další ještě tady dřevo dole. Kam až dolů to teďko vede, ty to mám všude dřevo, hej, co se sakra děje, kam až to vede dolů? Dobře, nevím, kam až to vede to dřevo, ale řešit to asi nějak plus minus nebudu. Prostě dřevo zdarma, navíc, no, pohoda. OK, myslím si, že už toho dřeva plus minus máme asi jako dost, ještě vím, že tady má, jo, máme 10, to myslím, že zatím na ten začátek asi stačí. Takže, hele, tady vyskočím. Přeskočíme to takhle krásně, pár kůrek jsme si dali, že jo? A jsme zase doma, úžasný. OK, takže teďko jsme tady teda hezky na začátku u nás a jdeme si udělat nějaký ty základní nástroje. Uděláme z toho plenky, styky, že jo? A já si asi udělám teda dřevěný krumpáč jeden. Vykopeme si nějaký stone a takhle, abychom si teda udělali nějakou tu pec. Potom se taky koukneme právě po ten náš ostrov, to mě hodně zajímá, ty krásy, co tam jako najdem, protože slyšíte ty pavouky? Já to slyším úplně všude, ty krásy, úplně šílený, jako, co tady jako se děje. Takže vůbec jako trošku nechápu, co to jako bude, zjistíme to, doufám, hned. Tamhle koukám na tom ostrově, je nějaká... Jo, něco brikovýho, jako kdyby tam ty krásy byla nějaká pevnost. No uvidíme, co tam najdeme potom, jak se dostaneme na ten další ostrov. Já si myslím, že dneska si uděláme spíš nějakou takovou tu základnu, aby jsme jako nikde měli jako vůbec žít, víte co. A příštím díle bychom se teda koukli třeba na nějaký ten další ostrov, že jsem si do té doby jako narubal tady nějaký jako věci, aby jsme si mohli udělat nějaký mostík, chápeme se, a mohli bychom jako dál něco tady jako dělat. Takže hele, máme jednu pec. To mi úplně tady stačí, nebudu si jich dělat víc zatím. Dáme si... Počkej, já si udělám teda... uděláme si... kamenej krumpáč, to bude lepší. Toto teda samozřejmě si tady ještě taky nechám, ale necháme si kamenej krumpáč. A... Kde byla ta děura? To bylo tady na druhé straně, co? Jak jsem tady teďko byl? Kde to je? Tady je ta děura, jo, tady to je ono. Tady dole, já jsem tady viděl ten iron, vidíte ho tady taky. Ten se bude hodit, ty kráso, bude mít ironové aspoň věci na ten začátek a prostě budeme je moc takhle krásně využívat, že jo. Takže to hezky vezmi, narubej si to všechno a... Počkej. Už tady vidím nějaký světlo, to se mi moc jako... Tady dole ne! Ono mi to padá do toho, do hajzlu, počkej, to ne. Ztrácíme takhle iron do hajzlu. To je úplně totálně na prd, já jsem to tam neviděl, já jsem si říkal, že tady je prostě nějaký světlo. No, máme 8 ironů, jako asi 2 nám tam spadly, mohli jsme mít 10, ale... škoda, je to fakt škoda. Necháme si to teda vypálit, teď máme v základu nějaký ironové věci. Co tady náhodou? Ne, nejde tady nic, škoda. Uděláme si teda ironové věci, ale nemáme koul. To je docela dost jako na prd. Nemůžu někde sehnat koul? Maximálně kdybych se podkopal teďko tady dolů a třeba by tam teda jako něco teda bylo, jako... Hele, tak já nevím, já to nějak zkusím. Nějak to zkusíme vymyslet. Problém je ale to, že teda začínáme mít docela jako nedostatek jídla. To se mi přestává líbit. Takže bych začal si tady teda... Ale počkej, já když začnu tady tohoto trošičku pomalu, ale jistě ničit, takže by z toho mohly teda vypadnout semínka, ne?
Ha, jedno semínko. Paráda. Tady máme něco. Samozřejmě můžeme zabít prasata, jo, jako to se mi třeba celkem jako nechce, abych si tady třeba ještě jako nechal. Ale kdyby náhodou jsem jako nenašel žádný jako jídlo, tak tady ještě teda ty prasata zabijem, no ale... Nechce se mi chudáka prase tady zabít zatím. Já jsem si sehnal teda 4 semínka. Uděláme si farmářskou hůl. Šup, takhle. Takhle, stačí samozřejmě ze dřeva. Nebudu to dělat z kamene, to je zbytečný, klasika. A no, teď přemýšlím, kde mám nějakou vodu. Já žádnou vodu nemám. Do hajzlu. Kde jako mám sebrat vodu? No, tak asi neseženem, dobře, no. Tak takhle si tady uděláme prostě políčko. A nechám to tady. A možná si ještě udělám teda jenom takhle bone meal a zkusím aspoň něco takhle tady, po trošičku to, aby to vyrostlo, chápeme se. A jdem se vyspat. Prostě uvidíme, co se stane. Já si myslím, že moc dlouho tady asi nepřežijem. Ale uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne. Necháme si diamant třeba tady takhle u nás. Ještě mám tady gold jabko, to se mi nechce používat furt, ale... Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takhle to tady takhle nechám. No a dobrý. Tak, to bychom teda měli. Bohužel teda si ty prasata takhle budeme muset pomalu za chviličku zabít. Co je třeba tamhle? To mi přijde jako, že nějaká vlna. Proč to tam sakra je? To by mě jako zajímalo ještě jako víc, než to, že proč tady nemám žádný jídlo. Dobře, hele, uděláme to jednoduše. Slyšel jsem teda, že tady někde jsou pavouci. A slyšíte tady taky sami. Takže pomalu, ale jistě půjdeme teda asi dolů. Takhle půjdeme prostě pomalu, ale jistě dolů. Už je to slyšet víc. Ajajajajaj, kejvka! Tak to je paráda. Tak jdeme se s nima být. Rozsvítíme si to. A 3, 2, 1 a jdeme ně. Tamhle už je teda lava, jak jste si mohli teda všimnout. Cípni, dobrý. Tak, osvětlit rychle, dobrý. Tamhle dole láva. Máme tady coal, paráda. A iron další, dobrý. Tak, vezmu si iron. Aha, on je jeden. No, tak to je docela na prd. Škoda. Tohleto hoď sem a můžeš si sebrat hezky ten coal tady. Vážně jenom 2 coaly, děláte si legraci. To je šikana tohleto. Ok, hele, my se musíme dostat nějak plus minus nahoru. Jinam teda musíme to nějak vymyslet, jak se teda dostaneme. Takhle. Uděláme si nějaký schody. Můžu to udělat takhle jednoduše, hele. Uděláme si prostě jednoduchý dvojkový schody. Tohle to takhle znič. Možná jsem si měl udělat lopatu, ale tak nevadí. Dokud tam nebude písek, tak se nemusíme bát toho, že by tam najednou mohla být ta láva, že jo? Je zatím v pohodě, tohoto bych měl tak ještě se sunout dolů, abych se mohl dostat nahoru, že jo? V pohodě. Šoupni to tam a tady máme, jasně, tady je ten baš. Takže ten bychom měli zničit. Čemu nám tady je, že jo, maximálně na to, aby jsme teda z něho získali semínka a na nějakou tu dekoraci, ale máme takovouhle krásnou kejvku a máme krásný přístup do kejvky. Takže musím říct, že to se mi takhle líbí, možná se potom postupně koukneme teda taky někdy jako dál v té kejvce, ale asi tak, jo, chápeme se. Jelikož máme dneska ještě čas, tak já bych řekl, že bychom se teda nakonec mohli jít kouknout teda na nějaký ten ostrov. Nejbližší ostrov je teda tamhle ten je jako dál. A jo, tenhle je fakt prostě nejblíž. Máme 35 hlíny, máme 16 kamene a nějaký ten diorit. Hele, já si myslím, že bychom se tam teda mohli nějak jít kouknout. Uvidíme kam se dostaneme. Jak kolik toho materiálu jako spotřebujeme, ale no. Uvidíme. Začneme jak? Já bych to udělal takhle. Abych kdyby náhodou jsem prostě nemohl spadnout
jsem to musel dát pod to, že jo. Abych, když tak třeba jako nespadnul jako do toho, i když tady bych jako spadnul do lávy, ale jo, chápeme se. Musíme se tam nějak pomalu dostat. Co je tady ta věcička? To je z toho, to je z kleje. Ten klej bych mohl taky zničit a měli bychom další materiál, který můžeme stavit zase. Jestli tam k němu jdeme stát. Už tam jsem? Už skoro. Musel jsem se zase položit pod to? Vážně? Tak, hele, tady to můžeme přeskočit a jsme tady. Takže mi sakra řekněte, co je tohleto zač? Co je tohle ta věc zač? Pomalu, ale jestli to začneme teda ničit ze zhora, jo? Mhm. Takže ono to je takhle tady hozený. Že pod tím je prostě láva. Jo. No. Tak já bych potom asi začal tady odsud normálně kopat, nebo už já už tady začnu asi tady takhle stavět ty bloky postupně, vezmu si asi už takhle ten kámen a jdeme prostě stavět dál. Uvidím, kam se dostaneme, kdyby nám pár bloků chybělo, tak prostě nějaký ještě narubem, tady tohle ten zelený, ty zelený bloky, ty bychom tady možná mohli taky narubat. A doufám, že se teda tady na ten ostrov dostaneme a třeba tam něco ještě objevíme speciálně. No! Dvojnásobek bloků, já bych řekl, takových 20 bloků by nám stačilo, hele ty kráso, tak nějak to musíme teda získat. Nějak to musíme získat tady z toho zeleného, tady ten zelený, to je zbytečný, no, zase mi to muselo uhořet, že jo. Klasika. Dobrý. Znič to, dobrý, tak, hop. Já se trošku bojím toho, abych nespadl do té lávy, že jo. Znáte mě s lávou, jako, to fakt jako... Já a láva to nejde dohromady. Chápeme se. Toto můžu tady krásně zničit, úplně v pohodě. Tady se toho tolik nebojím, dobrý. Toto hezky znič. A kolik mám? 19 bloků. To jsem říkal tak 20 bloků, že si myslím, že by to mohlo stačit, že jo? Hele, uvidíme. Uvidíme, jestli to bude stačit nebo ne. Schválně, možná pár bloků ještě tam bude vyset, ale uvidíme. Nějaký ještě jeden, dva bloky mám v záloze, potom ten andezit a takhle, že jo, takže ten bychom tam možná mohli dát ještě, dva, jeden. OK, andezit, hele. Bum. No, ještě pár bloků do hajzlu. Podělená cesta tohleto, to je. Hrozný. Tak se vrátíme úplně asi zpátky na náš startovní ostrov, tady si vezmeme jeden blok, díky. Ten blok dáme tady k tomu. Tady dáme písek a já jdem se dostat zpátky. Koukám, že ale písek jakoby, ona ta láva jako je celkem jako mělká. No, možná by se potom ten písek mohl taky využívat, to uvidíme, když tak potom v budoucnu. Tak, to zase jaký narubej. Ber to všechno, všechny bloky se tady budou teď momentálně hodit. No a já si myslím, že to už je asi dostatečný počet bloků a jdeme se teda pomalu listy tam dostat a doufám, že už tam teda bude nějaký jídlo. Protože jestli tam jídlo nebude, tak jsme totálně v řeti a nevím, co budeme dělat. Nevím, co budeme dělat. Koukám, že za tím ostrovem si je taky dokonce nějaký další ostrov tamhle. Takže se ještě tak potom můžeme dostat ještě nějaký další ostrovek. A třeba prostě tam bude nějaký jídlo, nějaký zdroj jídla, cokoliv, nějaká farma udělaná. Jo, musíme prostě doufat, lidi, musíme doufat. Šup, kolik zbývá? No, dobrý, to stačí. To si nějak potom postavíme. Takže jo, jsme na dalším ostrově. Co to tady je? Víte, tam je nahoře nějaký button? Když se dostanu... Oh. Ne. Tam je nějaká past. Počkej, to musíme nějak udělat. To je past. Nebo co takhle udělat tohle? Nic? Proč to nedělá žádný zvuky? Nebo žádný jako věci, prostě jako víte co? Nemám správný button zmáčknout? Je tam nějaká čestka. Hustý by bylo, kdybych musel zmáčknout správný button, který by to tam jako vypnul, víte co jo? Hele, ale dal jsem tam písek a můžu teďko krásně spadnout dolů. Dobrý. Tak. Dva kousky? Jeden? Dobrý. Láva je zažehnána. Tak, co tady máme?
Jako je super, že máme další diamantový armor, ale mě by bodlo, kdyby tady bylo nějaký jídlo. To je jako fakt super, že máme diamantové věci. Ale já chci jídlo. Lidi by potřebovali jídlo a ne armor. Ach jo, jsme celkem v hajzlu. Ne že ne, ale jsme celkem v hajzlu teda. Tohle je docela dost na prd. No, takže uvidíme, jestli vůbec přežijeme lidi tady na těch šílených ostrovech, protože tohle je fakt jako mega šílený. Dobrý, já myslím, že to krásně můžeme ukončit dneska, doufám, se videjko líbilo, pokud hoďte like, příště se podíváme zase ještě na nějaký další ostrovy. Ale stejně slyším tady další kejvku pode mnou. Uvidíme. Tak jo, mějte se a zatím čus.